Poprvé jsme se s naší kamerou vydali do malebných Šardic, a to hned při příležitosti velkých oslav. Šardice, které se nacházejí v kraji Moravského Slovácka, jsou obcí s dlouhou tradicí. První písemná zmínka pochází z roku 1286. A právě krásné výročí 730 let od první písemné zmínky o obci oslavovali nejen místní obyvatelé po celý víkend. Program byl plný folkloru, tance, dobré hudby a především výborné nálady. Jedná se o oslavy 730 let od první písemné zmínky o obci. První písemná zmínka je ze 6. února roku 1286, kdy olomoucký biskup Dětřich vydal rozhodčí listinu o zřízení místní farnosti. Z té doby je i doloženo, že byl založen kostel svatého Michaela. Šardice mají bohatou historii. V Šardicích působil řád augustiniánů, který se postaral o rozvoj vinařství v obci. V roce 1740 až 1742 augustiniány opravili starou sýpku, ze které byla postavena nebo zrekonstruovala budova nynější rezidence. Je doloženo, že v této rezidenci působil i zakladatel genetiky Johann Gregor Mendel. Šardice jsou známé především svým folklorem a dechovými hudbami, což se samozřejmě promítlo do programu. Pořadatelé oslav se rozhodli uspořádat program tak, aby oslovil všechny generace. Folklor v Šardicích je docela jako dlouhá éra toho. Já osobně chodím už od mala, vždycky na hody, v kroji, v průvodu, to se tak chodí a kdo má kroj, tak ten prostě jde. A tady máme spoustu mládežnických dechových hudeb a tak, takže určitě jako je kde se ukázat. A jak dlouho chodíte v kroji, baví vás to? Baví mě to moc a asi od 5 let, takže už docela dlouho. Jakou má folklor tradici tady v Šardicích? Tak hlubokou, už se tady prostě folklor hodně je a třeba dřív různé tetičky chodily pořád v kroji každý den, takže už dlouho. Velká sláva začala hned v pátek slavnostním jednáním zastupitelstva, na kterém byli oceněni významní a čestní občané. My jsme se s kamerou účastnili sobotního programu. Ten byl zahájen slavnostním průvodem, který představil četné šardické spolky. Průvodu se zúčastnilo 12 spolků. Ty, které mají prapory, tak nesly historické prapory. Byla to jednota Orla, hornický spolek. Pak i z novodobé, jako florbalisti, kteří nesli svůj prapor. Byli tam chovatelé, svaz zdravotně postižených a samozřejmě mažoretky a naše dvě dechové hudby. Průvod uzavírali pozvaní hosté, kteří poté spolu s šardickou starostkou slavnostně akci zahájili. Pozvání přijali a proslov pronesli také místopředseda Senátu Zdeněk Škromach a poslanec parlamentu České republiky Jeroným Tejc. Jsem moc ráda, že pozvání přijali starostové okolních obcí, pan starosta z družební obce Mojmírovce Martin Pálka a přijel i pan starosta z rodiště Johana Gregora Mendla, pan inženýr Nippert. Na slavnostní zahájení navazoval komponovaný program Šardická krojovaná svatba, jehož cílem bylo připomenout a ukázat tradice a zvyky původní krojované svatby v Šardicích. Svatby se tehdy konaly 2 dny a měly ustálené pravidla. Tento pořad byl poprvé uveden v roce 1921 na Slováckém roku a velký úspěch měla tato svatba v roce 1946, kdy byla předvedena v Praze v Černínském paláci u ministra Jana Masaryka. Na svatbě vystupovali hlavně mladí, kteří mají rádi folklor, je to teda šardická chasa, potom další nevěsta, ženích, starší mládenec, starší družka, ty je doplňují z staršího slováckého krůžku. Zpívali ženský sbor Vonička, ženy ze Šardic, to je ten sbor starších žen, mužský sbor Mužáci, hrála cymbálová muzika Červenica, to je mladá cymbálová muzika, a potom dechová hudba Ištvánci pod vedením Milana Bělíka. Kdo má tento program na svědomí? Kdo ho režíroval? Tak režíroval ho ze sousední obce Svatobořice Mistřín pan Jiří Martikán. Pravou rukou mu byla tady kolegyně Jarmila Nešporová a já jsem byla jenom taková pomocnice malá. Já bych k tomu jenom řekla, že vlastně ten scénář jsme vytvořili na základě archivních historických materiálů, tak jak opravdu ty svatby probíhaly. Máme k tomu i takový spisek, jmenuje se to Naši šardičáci, který vytvořil nebo sebral na základě vzpomínek své babičky pan Jan Bábík v roce 1930 a ty jeho vzpomínky sahají až do roku 1830. Tak
ty materiály a celý ten scénář z té svatby vychází opravdu z těchto historických materiálů. A na základě toho jsme se potom dohodli a tak jsme to poskládali. Program pokračoval večerním koncertem Lenky Filipové, na který ještě navazovala nedělní zábava. My jsme se na závěr našeho rozhovoru zeptali starostky Blaženy Galiové na její dojmy ze slavnostního víkendu. Můj dojem je úžasný, strašně moc všem děkuji a jsem hrozně moc šťastná, že se ta akce podařila uskutečnit. Děkuji všem obětavým pořadatelům, jak tady zaznělo, na Moravě jsou skutečně lidé, kteří žijí tím folklorem, žijí tradicemi a za to bych chtěla všem strašně moc poděkovat, že pomáhají nebo udržují tady tyto tradice. Jsem strašně šťastná, že se oslav zúčastnili mladí lidé, děti, které prostě vystupují v krojích, nestydí se za to a věřím, že se tady tímto ty tradice tady uchovají.